easy version. Gwyneth vám řekla tu jednoduchou část, nebo jednoduchou verzi of heart math. Toho, co se týká srdeční matematiky. And I will give you some of the hard version today. A já vám dneska řeknu to složitější. Actually, what we were talking about with the autism Vlastně to, co jsme tady říkali o autismu, is also related to the heart math. také se týká té části srdce. Because all of the nerves, which we call cranial nerves, všechny nervy, které říkáme kraniální nervy, go into the brainstem, jdou do mozkového kmenu. and they're related or connected to the nerves that go into the body, A tam jsou napojeny na nervy, které jdou do celého těla. to that peripheral nervous system. Do periferního nervového systému. Now, the nerves that go from there also go into the inner ear. A tyto nervy taky jdou do vnitřního ucha. And in autism, that inner ear, the little muscle, is tightened up. A u autismu tady to vnitřní ucho, tam ten drobný sval je stažený. And it makes them very sensitive to certain sound ranges. A proto tito lidé jsou velmi citliví na určité úrovně zvuku. And what they're finding now A to, co teď se zjistilo, je, is that if they take the human voice, že když vezmeme lidský hlas, usually a woman's voice, obvykle ženský hlas, singing, zpívání, and they modulate that range so it's a little bit bigger, a trošku modulují ten rozsah, takže to zvětší, and retrain, have the autistic child listen or adult listen to those sounds, a nechají toho autistu, ať je to dítě nebo dospělý, poslouchat tenhle zvuk. it begins to allow them to hear the correct vocal range of the people around them. Tak jim to pomůže naučit se poslouchat správně ty hlasy lidí kolem, nebo ten rozsah hlasový lidí kolem nich. And they become more social. A ten autista pak je více sociální, více společenský dokáže být. Because the nerves that we use to connect socially Protože nervy, které používáme k tomu sociálnímu napojení, connect with the eyes, the mouth, se samozřejmě propojují s očima, s ústy the vocal cords, a hlasivkami and the inner ears. a s vnitřním uchem. And all of this feeds back into what we call the autonomic nervous system. A to všechno zase proudí do toho, čemu říkáme autonomní nervový systém. So when we begin to talk to each other, we look at our eyes, Když začneme spolu hovořit, tak se podíváme vzájemně do očí, we hear the sound of the voice, slyšíme zvuk hlasu and we unconsciously register whether it's safe or not. a nevědomě registrujeme, zda je to bezpečné nebo ne. And if it's safe, then that changes our breathing and our heart rate. Pokud je to bezpečné, tak tím se změní naše dýchání a náš srdeční rytmus Through the vagus nerve, skrze vegetativní nervstvo and it begins to bring us into better heart coherence. a vlastně nás to dovede k lepší srdeční koherenci. So we have a way of regulating. So there's as Buena said, a relaxation or breaking heart. Takže máme způsob, jak to regulovat. Máme, jak by neříkala, tu relaxační nebo část nebo brzdu. That's called the parasympathetic nerve. To jsou ty parasympatické nervy. And the accelerator part, A ten plynový pedál, which we think of this as being stress, or the stress part, což je vlastně ta stresová část. and that's the sympathetic nerve. A to je to sympatické nervstvo. Je ten ženský hlas přesně stanovený výška, nebo je to individuální u autismu? As the woman's voice, as you mentioned, is the range is specific for the autistic people? It's specific for all human beings, but the autistic child or adult
cannot hear that because of the tightness of the inner ear, the muscles of the inner ear. To je specificky dané vůbec pro lidský hlas, ale ten autista to právě nedokáže vnímat správně kvůli tomu snažení toho svalu vnitřního ucha. Tapping helps to relax that. And yes, and tapping, you're tapping on all of these nerves that feed into that autonomic nervous system. A když ťukáte na to nervstvo, ty nervy, vlastně, které vedou do toho autonomního nervového systému, tak to uvolňuje stažení toho svalu právě. And that corrects the dystonia. Dystonia is the name of what we call it here. Dystonia, when you can't hear. By tapping, you can make it hear. Říká se tomu dystonie, vlastně té schopnosti, nebo neschopnosti naslouchat, takže tím se to uvolňuje. So if any of this is confusing to you, let me know. Pokud je to pro vás nějak matoucí, nebo pokud mu nerozumíte, tak mě dejte vědět. So I want to bring this back into the autonomic nervous system. Takže se teď vrátíme zpátky k tomu autonomnímu nervovému systému. This is very new in science. Tohle je velmi nový výzkum ve vědě. We've known about heart rate variability that we look at the heart now. My známe ten srdeční rytmus, ty mapy a tu matematiku srdce, na kterou jsme se dívali. For several decades. To už funguje několik desetiletí. But we've not understood how the parasympathetic or vagus nerve works. Ale nevěděli jsme, jak funguje to parasympatické nervstvo. And now we know there are really two parts to it. A teď víme, že existují dvě části. One is a very old part that we see in crocodiles and lizards and reptiles. Jedna je taková velmi stará část, s kterou se setkáváme u plazů, u vyštěrů, u krokodýlů. And another part we see in mammals. A druhou část vidíme u savců. Now that mammal part regulates the heart. Ta část savců reguluje srdce. And the crocodile part regulates the stomach and the intestines and all of the internal lower organs. A ta plazí část reguluje žaludek, střeva a všechny ty orgány dole. So when that autonomic system is thrown out of balance, takže když tady ten autonomní systém není v rovnováze, we have several ways of responding. Existují různé způsoby reakce na to. First of all, in a social situation, we see something that's safe as we talk to people. Především v nějaké společenské situaci hovoříme s lidmi, zdá se to bezpečné. And it brings the heart into a nice, even rhythm because we feel safe and comfortable. A my se cítíme tedy v bezpečí a v pohodě a srdce je v takovém příjemném, pravidelném rytmu. And the heart and the brain begin to release a hormone called oxytocin. A srdce a mozek začínají vypouštět, uvolňovat hormon oxytocin. Oxytocin is the hormone that mothers make to bond with their children. Je to také hormon, který vytvářejí matky, aby navázaly pouto s dítětem. And we used to think that was all it did. A my jsme si mysleli, že to je všechno, co tady jde. But now we know both men and women produce it. Ale, nebo že se vyrábí jenom v těchto okamžicích, ale teď už víme, že muži i ženy tenhle hormon mají. And when the heart comes into nice coherence, a když právě srdce se dostane do pěkné koherence, we start to produce more oxytocin. Tak začneme uvolňovat více od oxytocinu. And we begin to bond with each other. A navazujeme vazby pouta s ostatními. We become more open. Jsme otevřenější. More generous. Štědřejší. More caring. Více nás zajímají ostatní. And more compassionate for other people. A máme i více soucitu pro ostatní. But that's if everything goes right. A tohle je ale, když všechno probíhá správně, hladce. But if for some reason we see our environment as threatening, ale pokud z nějakého důvodu máme pocit, že to prostředí je pro nás nebezpečné, the first thing we want to do is to run away or withdraw, move away.
Takže první, co chceme udělat, je utéct nebo stáhnout se. And that's part of the stress or that accelerator part of the nervous system. A to je součást stresu nebo toho plynového pedálu nervového systému. It's called flight. Říká se tomu ten útěk. And if we can't run away, then we get ready to fight. Je to uteču nebo budu bojovat. Když nemůžeme utéct, jsme připraveni na boj. And that's the upper part of that vagus nerve that's, or the stress part, I mean this parasympathetic nerve that's doing that. A to je ta horní část nervového systému sympatického, která za tohle je odpovědná. Now, if that doesn't work, what do we do? A když tohle nefunguje, co uděláme? We faint. Tak odvíme, odejdeme. We pass out. We go unconscious. Prostě odejdeme do nevědomí. And that's regulated by that whole part of the vagus nerve, of the parasympathetic. A to zase reguluje ta stará část toho parasympatického nerstva. But it can also affect us physically inside. Ale rovněž to na nás může mít fyzický vliv uvnitř. So if there's a lot of stress, Takže pokud čelíme hodně stresu, it suppresses a lot of our good hormones that keep us healthy. tak to potlačuje spoustu těch pozitivních zdravých hormonů, které nás udržují ve zdraví. It suppresses the immune system, so we become more easily open to infections. Potlačuje to imunitní systém, to znamená, že jsme více náchylní infekci. And it disrupts our digestion. Také to narušuje naše zažívání. So we develop things like irritable bowel syndrome. Máte potom syndromy jako syndrom dráždivého tračníku And autoimmune diseases nebo různá autoimunitní onemocnění, like lupus jako lupus or multiple sclerosis nebo roztroušená skleróza or rheumatoid arthritis. nebo reumatoidní artritida. These all become autoimmune diseases because that system is out of balance. Toto všechno jsou autoimunitní onemocnění, protože váš systém, váš organismus není v rovnováze. So I'm trying to make the point that it's very important that we balance those systems through our breathing. Takže já chci jenom zdůraznit, že je právě velmi důležité, abychom ten systém dostali do rovnováhy skrze dýchání. So this, if we can get to the nice, even, slow breathing and balance the heart rhythm, Takže když se dostaneme do toho stavu toho hlubokého, uvolněného, pravidelného dýchání then we begin to balance the autonomic nervous system. a do té koherence srdce, tak se začne vyrovnávat i ten autoimunitní systém, That balances our immune system, imunitní systém, our hormonal system. hormonální systém. It helps with all of our digestion. Pomůže nám to mít správné zažívání, It lowers the blood pressure. sníží se krevní tlak It relaxes the muscles a uvolní se svaly. because that sympathetic nerve Protože sympatické nervy goes into the little brain in the muscle vlastně sahají do toho malého mozku ve svalu. called a muscle spindle. It's a brain inside the muscle. Brain inside the Což muscle. je, nevím přesně, jak se to česky říká, je to malý mozeček uvnitř svalu. And that tells the muscle to tighten up. A ten říká tomu svalu, aby se sevřel. As the muscle tightens up, it can't get enough blood and oxygen. A když ten sval je sevřený, nemůže dostat dostat dost krve do sebe a kyslíku a nemůže se zbavit So our toxinů. muscles begin to ache and feel sore and stiff and tired all the time. Takže nás pak bolí svaly, máme bolesti, máme stuhlé. And we may have something like fibromyalgia. A můžeme mít něco jako fibromyalgie. All of that can be regulated by a slow, even breath and balancing that autonomic nervous system with your breathing. A toto vše